vyplnění povadlých koutků, které trápily naši klientku, jsem zvolila relativně nový materiál Elanze, který můžeme nazvat současně biorevitalizační výplň. Je na bázi kyseliny mléčné. Jedná se o biorevitalizační materiál, jehož základní vlastností je zachování přirozené mimiky a objemu. Tento materiál se používal dříve jako vstřebatelný šicí materiál v chirurgii. Jako výplňový materiál má svá specifika, dává se jen do určitých oblastí a po velmi malé množství. Nazýváme ho také biologickou výstuhou anebo také aktivační výplní. A to z toho důvodu, že nejen vyplní tu vrásku, ale současně, když se odbourává, tak kolem výplně i dovnitř výplně prochází kolagenní vlákna, která postupně nahradí tuto výplň a udržují pokožku pružnou a elastickou.